Jsem moc ráda, že mohu přivítat nejenom vás všechny na vlnách rozhlasu Dvojka, ale Český rozhlas Dvojka, ale i vás všechny opět ve čtvrtek v Radiokafe Vinohradská 12. Dnes je 10. listopadu a myslím, že pro mnohé z nás to může být jednoho dne nezapomenutelné datum. Mnozí rozumí, ti, co vidíme dnešní hosty, tak úplně chápou. Možná i pro regionální stanice Českého rozhlasu, protože právě dnes začíná krásný a celoroční projekt. Až do konce příštího roku poběží projekt Zlatá láska. Právě proto a nejen proto mám hosty, jaké mám dnes. Potěší to všechny, kteří třeba zažívají 50 let od výročí svatby, možná i více. To se všechno v průběhu povídání dozvíte. A pro mě to bude nezapomenutelné proto, že mými hosty jsou moje máma, můj táta. A když vám táta řekne, že v životě nikdy, nikdy do vašeho pořadu nepřijde a už mě tam nikdy nezvy a pak tu s vámi sedí, tak to úplně bohatě stačí pro to, aby člověk byl šťastný. Takže já vítám Carmen Majerovou, Petra Kostku, abych to řekla správně, jak se na moderátora sluší. A mám jen takovou úvodní otázku. Maminka promine, že další bude na ní v dalším vstupu. Tatínku, co tě přesvědčilo, že tady dneska sedíš? Nebo kdo tě přesvědčil? Především přeji hezké předpolednem všem. A na tu tvou otázku před chvílí jsi mě pošeptala, že mám být velmi stručný. Tudíž nevím, co bych ti na to řekl. Ano, já jsem tatínkovi řekla, že může říct i tuhle větu. Ale já si myslím, že vím, kdo to byl a k tomu se dostaneme za chviličku. Na Dvojce s mými dnešními hosty. Mými dnešními hosty v Radiokafe Vinohradská 12 není jenom máma s tátou, také herci Carmen Majerová a Petr Kostka a také patroni, nebo chcete-li, ambasadoři projektu Zlatá láska, který se právě dnes rozjíždí a v průběhu dnešní hodinky se přesně dozvíte, o co běží, nebo vám dám správné odkazy, abyste se podívali, jak se třeba můžete Zlaté lásky účastnit. Takže je jasné, že téma lásky a téma Zlaté lásky, tedy té, která zažívá 50 a více let, si dnes se svými rodiči budu povídat, to už samo o sobě stačí. Ale tati, pojďme k tomu. Teď už nemusíš být stručný, prosím tě. Jo? Takže, vážně nevíš, kdo tě přesvědčil? Mám ti to říct já? Nebo ti to může říct i maminka? Já osobně se omlouvám, nikdo mě nepřesvědčil. Já jsem, byl jsem dotažen. Já byl donucen, protože jsem toho názoru, bojím se otázek o manželství, protože jsem toho názoru, že špinavé prádlo, no, tak u nás špinavé prádlo vlastně ani nebylo, počkej, ale trošku. Už jsem se chtěla ozvat. Jednak vám přeji krásný den všem. Velmi mě těší, že tady s vámi mohu sedět. To špinavé prádlo, ne, co to znamená? To sem necháš mě někdy domluvit. Tak. Někdy domluvit. Já počkám. Zrovna jsem chtěl říct, že v naší rodině špinavého prádla nebylo, ale ušmudlané, ano. A i ušmudlané se má prát doma, a ne na veřejnosti. Proto jsem tady jenom přívažek a balík a jsem zvědavý, co vy dvě se budete povídat. Takhle já myslím, já vám chci říct, že se určitě nezeptám na recept na šťastné manželství. Vy ho z toho pochopíte, myslím, že už teď je jasno. Ale víš, důvěřuj trošku moderátorce, něco s ní máte společného, myslím, že i něco pochytila. Na špinavé prádlo vůbec nepomyslela. Naopak mým tématem je právě láska. Když jsem si řekla ta zlatá láska, tak jsem si vzpomněla, jak se totiž lidé oslovují. Zlatíčko, broučku, miláčku, prdelko a podobně. A došlo mi, až v tuto chvíli mi došlo, že moji rodiče, že jsem je v životě neslyšela si říct jinak než Carmen, Carmínko, Petře, Petříčku, ale rozhodně nikdy žádnou přezdívkou. Vy jste si nikdy v životě neříkali takovou tou pseudozdrobdělinou jinou, než je vaše jméno? Ne, nikdy. Vůbec nikdy, ani v těch nejintimnějších záležitostech. Prosím, tak když už jsem tady, tak to prostě musím říct, ano, protože nám je to dokonce, potvrď mi to, nám je to z duše protivné, takový to mušišínko, mudínko, milánko, pejsánku, kočičko. To přece nesnášíme oba. No, to vůbec neznám. Ty jsi Petr? Ale
Já jsem Ale Carmen. Ale vzpomínám si na intimní moment v posteli. Začíná být vyděšená s vlastní otázkou. Kdy já Ale byl proto napra... jsme sem nepřišli, pro Boha. Necháš mě někdy domluvit? Já ležel na pravém boku, ty ses přitulila až ke mně, oba jsme po pracovním dnu vzdychali a ty jsi mě oslovila. Ty hele, pojď, koupíme si dvou rakev. Ne, je to téměř, je to pravda, ale neřekla jsem ty hele. Řekla jsem Petře. Jo. Pojď, koupíme si tak, vidím. No já chtěla, aby to byla trošku sranda. Já bych jenom chtěla říci, že vlastně i tímto tématem se dá vyjádřit láska. Třeba i rakví, že? Je to netradiční, ale já v tom vyrůstám. Mně to úplně zvláštní nepřijde. Už jsme se v Radio Café Vinohradská 12 dnes živě na dvojce dozvěděli od pana Petra Kostky, který je mým dnešním hostem, od táty, že tedy nebyl přesvědčen, že jsem byl dovlečen. Nicméně stále jsme se nedozvěděli, kým. Maminko, nevíš o tom něco? Ano, já se k tomu přiznám, byl dovlečen tím a jelikož jsme se stali patrony té ankety Zlatá svatba, tak v tomto zlatá případě... Láska, zlatá láska. Zlatá láska, pardon, ano, zlatá láska, tak myslím právě proto tedy Petr vyslyšel a byl ochoten přijít, protože jsme se zavázali, že se staneme patrony a... Já myslím, že ho to dokonce i těší. On vám to možná nepřizná, ale je tu rád, já to vím. Ale ano, já to přiznám. Budeme a jsme právě být tedy patrony nebo těmi kmotry těch dvojic, které se přihlásí do této soutěže, ale asi o tom ještě budeš mluvit. Tak jsem rád, ale když zavzpomínám na těch 50 let, tak slušelo by se zavzpomínat na ten začátek, na tu svatbu. A v tom případě nám tu někdo chybí. Nám tady chybí František Němec a jeho žena Ivanka, protože my jsme měli dvojsvatbu. To znamená před tím oltářem na Národním výboře. Tenkrát jsme stáli všichni čtyři. Já, Carmen, František Němec a jeho Ivanka. Všichni čtyři jsme stáli a hezky po sobě říkali, že souhlasíme, ano, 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 ano. A takže nám tu chybí ti dva, protože i oni vydrželi celých 50 let a pořád se stýkáme a ještě jsme se neomrzeli. Ano, a já jenom dodám, že za námi stály už tenkrát naše tři, dospělé, ale velké děti, ano. Ano. Zuzka. My se vlastně vzali kvůli ním. No, ano. Zuzka, Kateřina a Helenka. Ano. A když ten pan oddávající nám jaksi měl tu řeč a ten velký přednes, že tedy začínáme budovat socialistickou rodinu, tak si pamatuju, jak naše Helenka se hrdě tloukla v prsa, jakože že už je tady, jo, že to je ono, že to je to správný. Ale vy jste s Františkem a s Ivankou letos tu svatbu společně oslavili. To je přece samo o sobě krásný, že člověk to může po 50 letech spolu oslavit. V tomhle věku jsme to oslavili ohromně. Najedli jsme se. Dali jsme si oběd. No, toť vše. Ano. Když už jsme tedy ale se dostali, tak já jsem to měla v úmyslu vybavit si ten den, od kterého se konec konců počítá těch 50 let, i když ten vztah je delší, od kterého pak začíná i ta naše anketa, těch 50 let a více. Maminko, popiš tady dámám, co jsi měla na sobě. Já jsem měla... No tak netradičně, ty jsi nebyla jako úplně klasicky. No, měla jsem bílé šaty a bílý kabát, takový ten francouzský styl. Myslím, Jacqueline Kennedyové tenkrát. To bylo populární. Bílý klobouk a krásnou květinu z Gerber. Ano, bylo to moc krásné. Jsem rád, že se...
Tereza zeptala tebe, protože já si to nepamatuju. Když u chlapů to je tak, že vy máte vždycky nějaký ten oblek. Já měl na sobě z půjčovny vypůjčené černé šaty a vypůjčeného černého motýlka, který mi těsně před obřadem prasknul a odletěl. Jako na znamení svobody možná. Máte pocit, že manželstvím, to tak hodně lidí říká, aby jim neskončila svoboda, že končí svoboda, jak si uchovat svou jedinečnost v dlouholetém vztahu. To je častý aspekt, když už mluvíš o uletěném motýlku. Tak měli jste někdy pocit, že vám manželství bere svobodu, jedinečnost? Už mudlané prádlo se má prát doma. A to spolu souvisí, tati. Já nic takového vyprávět nebudu. Ten pocit nesvobody mám 50 let. Tak proto jsem musela dojít až sem, abych se dozvěděla pravdu. Já jsem svou svobodu nestratila. Já ji mám pořád. Taky jsem měl ten pocit. Uchovala. Já myslím, že jedna věc je úplně patrná z našeho rozhovoru. Doufám, že se na konci nestane, že se naši rozvedou. Že jestli něco dominuje, a to si myslím, že je to možná jedno z nejhlavnějších, to je ten váš humor. Ano. Ne? To je vlastně otázka na publikum. Máte ten pocit, milé publikum? Ano. A ne, je to pravda, my se nasmějeme. Tak to aspoň to přiznej. To je pravda. Já se z toho špinavého prádla zblázním, ale já ho dokonce nemám ani v koši. Co nemáš v koši? Tom špinavý prádlo. Všechno mám vypraný. Já pro vás dodám ještě jednu věc a ještě taky pravda a upřímnost. Fakt, je to úplně stejný jako doma, vám chci říct. Úplně. Naši se nelišej vevnitř ani venko, tak krásně. To jsou takové náhody, teď mě to připomíná. Jednou jsem ležel v posteli na pravém boku a Carmen se ke mně takhle přitulila. Byli jsme unavení po celém pracovním dnu, oddychovali jsme a Carmen povídá, ne ty hele, povídá Petře, povídá Petře, tobě naříká ještě jeden člověk. Takže se bavíme. Je to tak. A myslím, že teď je ten čas říci si něco i malinko k té anketě Zlatá láska. Jenom drobně, protože všecko najdete na internetu. Vlastně to dnes celé startuje a bude, ale ode dneška vlastně můžou se posílat přihlášky až do 28. února příštího roku na web zlatalaska.cz nebo poštou na adresu Českého rozhlasu na Vinohradskou 12. A vlastně můžete buď sami sebe přihlásit, pokud jste spolu 50 a více let s partnerem, nebo to mohou udělat děti, vnoučata, pokud tedy o takovém vztahu v blízkosti vědí. Podstatné je, že se budou sbírat dlouho ty příběhy, pak se nejzajímavější nějakým způsobem jímavé příběhy, interesantní se natočí. Já se pak rodičů zeptám, jak to bude probíhat tedy na jejich straně ta práce. A pak se bude v další části roku příštího vlastně losovat vítěz. Budou 3 místa, všechna budou oceněna, ale ten hlavní vítěz, tak ten vlastně tomu bude uspořádána vlastně tím organizátorem, tedy námi, nový slib manželský, dostanou svatební cestu. Prostě všechno se jim to udělá znovu a ocenění budou i 2., 3. místa, zase třeba lázeňským pobytem a tak, takže to určitě stojí za to. Tedy sledujte, když tak podrobněji na internetu. Vy jste patroni Zlaté lásky. Já nevím, už jste o tom přemýšleli, nebo je to brzy, protože ode dneška teprve chodí přihlášky, takže máte čas do února. Jak byste případně hodnotili, koho vylosovat? Není vůbec obtížné najít stolika jedinečných životních příběhů potom nějakého vítěze? No, já nevím, Terinko, nás to teprve čeká vlastně. My se ty příběhy budeme dovídat, budeme je pročítat, nebo pak je pravděpodobně společně tedy nemáme ještě tušení, jestli se setkáme s těmi dvojicemi, nebo jenom dostaneme písemné zprávy od nich. Nemám... Oni budou i reportáže. My se s nimi budeme seznamovat a snad je budeme částečně i vyhodnocovat, dejme tomu podle našeho
pocitu asi. Pocitu nebo názoru, zároveň tedy ale s Českým rozhlasem, tedy s těmi, kteří nám to zadali. No bude to jistě obtížné, protože já už teď přeju všem první místo. No. Však uvidíme, já myslím, že to v každém případě může být procházka velmi krásnými životními ano, příběhy, když je určitě, to tolik let. Určitě to bude nesmírně zajímavý, protože tady, tedy co? Pokud budou mluvit pravdu. Ne, to jsem chtěla říct. Co jestli člověk, to příběh, že to? Ano. To, jak říkala moje maminka, ta to měla tak krásně, ta vždycky říkala, Karmína, můj život je jeden veliký roman. A to já myslím, že se týká každého. No. Je ale pravda, já to teď mám na jazyku, tati. Vlastně nevím proč a není to otázka. Já to jen tak řeknu a uvidím, jestli to něco spustí a nebo dáme písničku, jo? Protože ty věci vznikají a rodí se ostatně asi jako celý život a manželství a láska a všechno. Protože já na to nikdy nezapomenu. A to vlastně řeknu vám a uvidím, jestli táta s mámou zareagují. Jednou, nevím, bylo mi tak třeba 20, 23. Určitě jsem ještě nebyla vdaná, ani poprvé, ani podruhé. A někde jsme jeli a táta mi tak vážně v autě, už nevím proč, povídá: manželství je nádherná věc, Terko, nádherná, to si pamatuj. Tak jen jsem vám to chtěla říct. A já si to prostě pamatuju. A co mám já k tomu říct? Nemusíš vůbec nic, tati. Nemusím. Ne, jsme v rozhlase, můžu dát písničku, chceš? Pustíme písničku. Dobře. Petr Kostka, Karmen Majerová na dvojce. Velmi často lidé mluví přirozeně, vrací se k začátkům vztahu. I my jsme hned začali o svatbě, o těch velkých momentech. Ale nechci vás zase zaskočit, ale není něco za těch 50 let v tom manželství, co je pro tu první fázi na veřejnosti trochu opomíjeno, ale co taky stojí za to, že jsou třeba další krásné fáze, kdybychom měli třeba navnadit mladé lidi na začátku vztahu, co dalšího je hezkýho, než jenom vždycky se vracet k těm začátkům? Jaký další fáze jsou krásný manželství? No povídej, Carmen, povídej. To je moc těžký, protože ano, ty fáze jsou ta okouzlující a omamující pochopitelně časem. Nechci říct odejde, ale přemění se. Přemění se v... Řekni to vědecky, něco... mutuje. Mutuje. A tak mi pomoz, bože můj, tolikrát si mi v životě pomohl. Mě vůbec nic nenapadá. No mění se ano ty fáze. A já jenom vím, že protože život potom přinese chvíle, které jsou těžší a složitější, že je pak nutné dbát na to, aby vás ten život takzvaně nesešrotoval, aby vás to nepřeválcovalo. To znamená hledat si nebo nezapomenout na to, najít si chvíle, kdy přes velkou rodinu a mnoho dětí a mnoho práce si hledáte chvíle, abyste byli spolu. Jenom vy dva. Nebo tedy my dva. A no my ty jsme si hledala. Ale to není vůbec ani, pravda. Ani kdo ne, mě zval vždycky na krásnou večeři? Ty jsi všechno zapomněl. A ty jsi všechno odmítala. Ale to není vůbec pravda. To není vůbec pravda. Ne, Petr, skutečně. A protože já se vám tomu přiznám, já jsem domácí puťka, mě to baví doma a já prostě krom divadla, dětí a Petra mě ostatní, já nepotřebuji vůbec nikam jet a vůbec nikde být a Petr je ten, to který je pravda, všechno organizuje. Ano. Poslední léta mě dokonce říkáš, jdi si někam, najdi si dívku a takovýhle věci. Mě říká. No ano, protože já jsem pecivál a prostě já radši peru to špinavý prádlo. No. Tak tatínko, patrně je nějaký důvod, no, že tentokrát v této věci si maminku nijak neposlech. Ano, ale to jsem jenom se k tomu chci vrátit, že ne, a Petr je skutečně ten, který řekne, prosím tě, nech toho všeho a jdem si někam sednout.
a budeme jenom spolu. Ano, a dělal jsi to celý život. Ano, no, a ano. A ty jsi ano. mi bezdůvodně. Nehledám si dívku, protože jsem zgrbloň. Ano. A to stojí peníze. A zrovna ano. tak 50 let vydržet manželství je taky celkem, aspoň v našich oblastech, celkem logické. Protože člověk nemá pořád na novou ledničku, novou pračku. Pořád zakládat novou rodinu, to nejde. To. Takže to vás drží. Já jsem ho chtěla ještě pochválit a já už toho nechám. Já toho nechám, protože je to trapné. Chtěla jsem ještě připomenout, že si krom premiéry, což je pochopitelné, že když hraju, že mi koupí květinu a pošle, ale on jim krom toho, Petr byl schopen přijít a přines mi puget květin. Ale já už nebudu o tom, ne, vůbec. Carmen, prostě tak se přiznej, to už fáze. Je let. Není to pravda. To už je květinu, ale, když jsem ti přinesl mimo premiéru. No, ano, přinesl. Nepamatuju. Pravda zapomíná. Ne. Nad tím se budeme muset zamyslet. Já myslím, že já, samozřejmě, protože některé věci vím, ne, jako každé dítě jsem z nich obou, tudíž pro mě rozumět jim není vůbec složité a předpokládám, že i pro vás je to povídání nádherně srozumitelné, že jestli je na tom něco vidět, že to, jak se doplňuje, co je yin a yang, co je doplňování mužské a ženské energie, je, já by s tím by mohli jezdit jako knižní ukázka, tak já myslím, že ještě jedna věc je, pro někoho možná překvapující, pro mě samozřejmá, myslím, že velkým spojovacím článkem v obdobích, která nebyla snadná, jak od rodičů vím, bylo divadlo. A k tomu se dostaneme za chviličku s herci Carmen Majerovou a Petrem Kostkou. Já si myslím, že ono vlastně ani nejde odpovědět, jaké je které období. Člověk ten život tak nějak žije celý, myslím si. A když je dobře, tak si vlastně ani možná neříká, teď je dobře, prostě je dobře, ale spíš si pamatuje, když dobře není, když je nějaká právě krize, tu si pamatuje, protože až ji napraví, je zase dobře. Takže možná proto ani nešlo odpovědět na to, která fáze, prostě je to nějaký jeden velký celek. Ale ty krize všichni vnímáme, protože ty nás bolí a trápí. Shodnete se spolu, které období bylo pro vás významně nejtěžší vztahově? Já ho jako asi taky tuším, něco jsme si i povídali, máme otevřené vztahy, ale třeba to můžete každý vnímat jinak, nebo pojmenujete to jedno období. Vnímám to přes divadlo, třeba co jste v tu dobu hráli, co jste v tu dobu zkoušeli. Ano, to... Vezme to jako paralelu, ať se v tom zorientujeme. Ty si to pochopitelně nepamatuješ, tak já ti to povím. Povídej. Ano, bylo to období, kdy jsme hráli Bílé noci Dostojevského. Ano, Bílé noci, no. Takže shodujete se na tom oba, vnímáte to oba, že to pro oba byl třeba uzel nějaký. Delší, ano, byla tam jsme měli... Ano, tak no je... a teď, a no. Já to právě od vás. Už mudlané prádlo. Dobře, počkej, já se nebudu ptát, co se dělo, pro Bůh, to vůbec bych neudělala. Ne. Ale myslím, že pro spoustu lidí může být překvapivé, že profese herecká je přece strašně blízká. Vy jste hráli v té době Bílé noci, to je hra o velké lásce. V civilu prožíváte velkou krizi, to se děje v životě a hrajete o velké lásce. Pro spoustu lidí může být těžké si představit to vůbec absolvovat. Jet spolu na zájezd v autě, lidé, kteří spolu doma sotva promluví, to se přece všecko děje, to není nic špinavého, to se prostě děje. Ale jak v tomto divadlo teda umí pomoct, nebo to bylo těžké hrát spolu na jevišti, nebo co, jak tohle spojit, to přece normálně lidi nezažívají, když se hádají, ne každý herec a jde spolu večer hrát v lásce, kde se třeba líbá, nebo něco. To jsou dvě protichudné věci, těžké. Já si vzpomínám, když jsi byla malá, tak už jsem tušil, že budeš mít trošku nějaký ten talent pro divadlo, když jsi mě ptala, tatínku, a jak to děláš, když s někým hraješ, s nějakou herečkou, kolegyní, kterou nemáš rád a máš hrát, že ji miluješ. To si asi představuješ někoho jiného? A já jsem říkal, ano, představuju si někoho jiného. Tak já už nevím, jak to bylo s těmi Bílými nocemi, jestli jsem si představoval, já už si to nepamatuju. Já nevím, co jsi představoval ty. Já jsem to s tebou hrála hrozně ráda, já protože taky. To je veliké, nádherné téma.
Protože to ne, my to nedáváme dohromady, je život a to, co hraju. To je práce, to, tam je to něco jiného, to nepřechází. Ano, ale byla to doba, kdy jsme právě na ty zájezdy jezdívali sami v autě a prostě jsme buď dlouho spolu mlčeli, anebo jsme dlouho hledali spolu ten kontakt a... Ano. A to je takhle pořád. A potom jsme si... Ano. Buď mlčíme, anebo hledáme kontakt. Ne, je pravda, Teresko, a vážené publikum, a vážení posluchači, že divadlo nás tedy vždycky dokázalo spojit. Je to pravda. Je to tak. Je to třeba tak, protože divadlo je terapie. Role, prostě ta práce na tom, to, že vlastně máte nějaké téma, a to už je teď jedno, jestli je to téma o lásce nebo prostě jiné, ale musíte o tom neustále přemýšlet, neustále hledáte nové podtexty, rozkrýváte, přemýšlíte do hloubky, máte už pocit, že jste na to přišli a pak zjistíte, že jsou tam další a další, jak říkáme, prostě slupky, které se odkrývají, a to je nádherná práce. No a to je to, o čem jsme přece dokázali do nocí, do rána, po celé té... A velké období a těžké období bylo, Carmen by to neřekla, když se vzdala divadla kvůli nemocné mamince. Takže pak najednou byla, já ji dokonce odrazoval od toho, říkal jsem, nedávej výpověď z divadla. Jsi ve věku, kdy se už těžko vracíš, nebudou tě třeba chtít. Ale ona to udělala kvůli mamince a byla doma, no a pak zase bylo velmi těžké období, kdy já byl hercem dál a ona ne, najednou nebyla herečkou. A pak maminka odešla na věčnost, no a pak to bylo ještě těžší, protože neměla tu starost doma a neměla práci. No a pak naštěstí se všechno obrátilo k dobrému, zase přišly nabídky a... No a zase jsme hráli krásné věci spolu. Ano, ano. Ano. No, já si to pamatuju sama, že jste hledali. A pak jsme zase jezdili a mlčeli. Nechci tedy říct, ať z toho jako vytáhnem tu esenci, teda, že vždycky jste dokázali buď o tom mluvit, o tom problému, a pokud to nešlo v danou chvíli, že to divadlo pomohlo odstup udělat, to znamená, že jste spolu mluvili jako jiné postavy nebo jako profesionálové o té hře, tudíž jste se mohli vnímat jinak než v tom konfliktu, tudíž, že vám to pomohlo jako poodstoupit, povídat si teď o tom. Teď ti moc nerozumím. To je stejné, jako když mi na besedě někdo řekne, máte radši divadlo nebo film. Naivní otázka, o které člověk neví, co... Tatiuldo, poslouchej. To znamená, že jste o tom dokázali... Tatiuldo, to je Petr Kostka. Poslouchej. Zlobíš, jsi v éteru, teď budeš poslouchat moderátora. To znamená, já malinko tahám z toho ten recept. Bavili jsme se o humoru. Bavíme se o tom mít ano. čas pro sebe v tom manželství. To znamená mluvit o tom, dokázat o tom mluvit. Je to další věc. Uměli jste si ty ano. věci říct a pojmenovat. No vidíš, takže... A to se vždycky musí. Nenechat v sobě něco zamrznout. A to se týká všech profesí a všech párů. Vždycky. Hned s tím ven. Ano, ano, ano. Nádhera. Vy na tom jevišti jste spolu rádi, já to sama pamatuju z dětství, že jste hledali okamžiky i každý v jiném angažmá, abyste zkoušeli spolu, abyste spolu mohli být. To je třeba rozebírat, protože to samo o sobě už něco říká. A dodnes spolu hrajete hru, ve které mají na jeviště vylézt dva herci, kteří jsou spolu 50 let. Vy opravdu nemusíte nic hrát ve hře Oscar pro Emily, že? No, musíme. Musíme hrát, protože to je pár, který má absolutně jiný životní příběh, než máme my dva. A to znamená i ve své profesi, i ve svém soukromí. Myslím tedy
ty postavy, které hrajeme. Mluvíme o hře Oscar pro Emily. Ve studiu pro mě například, to, já nevím, co řekne Petr, ale pro mě to byla jaksi těžší práce, protože je to absolutně jiná bytost a jiná žena, než jsem já. Takže jsem hledala cestu, no. No, já celou tu dobu, co povídáš, počítám, jestli spolu byli nebo nebyli 50 let ty dvě figury. To je jedno, já jsem to nikdy... No, jsou staří jako my. Staří a jsou. A se o tom nějak mluví v anotaci, že dlouho. Vysloužili staří herci a to jsme my dva taky. Tak promiň, tak no. Povídej dál. Ne, ne, to je všechno, no. Tak a teď... A tak... No, no tak mě, necháš mě někdy domluvit. No. No já už teď nevím, co jsem chtěl říct. Teď mě přerušuješ. No prostě jsem to nespočítal, jak dlouho jsou spolu ti lidé. Nevím. A tak to není vůbec podstatné. To nepočítám. No, co mám teda říkat? Teď to nepočítej, protože jsme živě v rozhlase. Je škoda třeba ztratit poslední 3 minuty počítáním, jak dlouho jsou spolu nějaký dvě figury. Ano, ano. My se na to do studia 2 můžeme jít podívat, teda já to viděla, ale můžou ti, kteří by chtěli se na vás podívat, no na určitě, Oscar pro Emily. To tak, určitě, na to můžeme pozvat. Tě, prosím vás, vážení posluchači, přijďte. Přijďte se na nás podívat. Musím vám říct jednu studio věc. Studio 2? Že jo? Ano, tati. Je to za chviličku končíme. Na Perštíně. Jo, to už jsme řekli, poslouchej. Musíme za chviličku končit a já bych si moc přála, abychom proto, že jste zlatí a jste patrony Zlaté lásky, stručný, závěrečný, nějaký vzkaz právě pro ty, kteří se možná už teď nejen na základě tohoto rozhovoru přihlašují do naší soutěže na regionálních stanicích Českého rozhlasu. Co jiného jim říci, než aby se neostýchali a jsou-li spolu 50 let, tak to zkuste a přihlaste se. Já myslím, že sami v tom vzpomínání na těch minulých 50 let mnoho najdete, o čem se ještě nepřemýšleli a nebo už pozapomněli. Přihlaste se. Ano. Nebo vlastně děti mohou přihlásit své rodiče, vnoučata mohou přihlásit své prarodiče. My jsme totiž hrozně zvědaví a moc, moc rádi si ty vaše příběhy vyslechneme. Mami, tati, jsem moc ráda, že jsem vás sem dovlekla. Děkuji, že jste byli našimi dnešními hosty. Carmen Marová, Petr Kostka, děkuji, s úctou děkuji. My děkujeme za pozvání. Zítra Lenka Klicperová, novinářka, fotografka, krásný den všem. Český rozhlas 2. Rádio, které vás baví.